tak, o, na ten, więc tam się byliśmy się na Oj, co skopil pěkný, jo? Ježiš, no, co to je? Vidíš, ne? Aperes. Já jsem takové blízký. Na co to je? Počkej, tak to můžeme připojit to filtra rovnou. Můžeme. Ne? Přesně, to je 22, ne? Všechno je to v té ulici, tam je to venku. Kurňa, tam se zjednou, česky tady ani nic. Starosto, zdravím tě. Jo, Dobrotice. Ne. To je to jo. Pojďme pro ten bagr, než mi ujede. Ale teďka málo tě slyším na... Pojdeme ven. Pojdem. Ty se tady zdržíš, já ti dám lístek, to je do tomboli. A pojdeme. Pojdeš jak na kůňa. Ahoj dětku, já se za tebou potom stavím ještě. Celé záběr je soustředěn jenom na ten břuch. Letování je pěna letování, myslím, že je to ty mi prce. Yeah.